Takže nazdar lidi, já jsem Ovcetista a vítám vás u prvního sportovního videa. Tentokrát to bude z fotbalu a nejsem tady sám, jsem tady společně s Hejkámem. Takže lidi, budeme kopat 5 penalt každej. Když se trefíme, tak se trefíme, když se netrefíme, tak se netrefíme. Kolikrát se trefíme, uvidíme. Ještě to musíme dovymyslet, odkud budeme střílet, aby to bylo trošku těžký, tak to jdeme vymyslet. Takže lidi, s Hejkámem jsme to vymysleli, nakonec to budete mít sérii, tohle je výzva 1, ale to už jste asi viděli, dělali v názvu, ale asi tak. V tomhle díle budeme jenom tamhle do tamhle toho hrušku, je to označený obručí, každý bude mít 5 střel. Vy nahoře uvidíte asi nějaký tabulky, nebo nějak proměnil, neproměnil z pěti, nebo něco takového tam bude. A to je asi tak všecko. A hej, kámo, jde střílet první. Okay. Jinak střílíme celkem z daleký vzdálenosti. Já vám to ještě ukážu rychle. Takže lidi, tady takhle. Tady od té boty. Tady je branka, takže jako celkem daleko, ale zase tak daleko to teda není. No, bude to snad dobrý, takže asi tak, teď se mi musí taky nějak podařit naštelovat tu kameru. Hele, naštelovala jsem ji dobře. No nic, nebudeme si dávat nějak extra velký rozeběh. Maximální rozeběh jsou 3 kroky. Dobře. Karma, první střela. První střela, hej, kámo, střílí. A proměňuje. Tak a teď se tady ovce rozebíhá na druhou střelu v první sérii. A opět trefuje, perfektní střela. Takže lidi, dokoupili jsme první sérii. A je to zatím 1-1, oba dva jsme trefili. Tak se nebudeme na druhou. Takže hej, kámo, jde střílet. Okay, tak pojď. Čistý průstřel. Jinak lidi, kdybyste viděli potom tady nějaký světlej prostřih, že tady potom bude moc světla, nebo že tady bude tmavší světlo, tak se vám omlouváme, protože asi budeme točit ještě jedno video z grilování, ale nebudu spoilerovat, protože už je večer, takže to budeme muset natočit ještě před tím, než natočíme tohle video, ale teď už jdu střílet já. Tak pojď. Tak uvidíme, jestli se trefí. Pojď. Dává se dobrý rozeběh. A trefuje se i druhou ranou, výborně. Tak to máme teďka 2-2. Takže lidi, teďka stav série 2-2. A jdeme kopat dál. Takže lidi, možná v příštím zápase bychom možná nějak vyřešili kameru, tak aby to šlo jakože s golmanem, ale to není možný prostě. Ještě! To by bylo hodně dobrý, kdybyste to udělali. To byste se museli dát vážně. Když sem střelíte 35 lajků, tak to uděláme s golmanem. 35 lajků. Ale teď už kope třetí série. Hej kámo, první gol, první střela. Pojďme. A je to mimo! Tak, stav série stále 2-2 i po mé střele. Takže na to jde ovce. A taky minul. Takže lidi, po třetí sérii 2-2 na góly, kde se střílí čtvrtá série, střílí hej kámo. Jinak, ještě než vystřelí, tak jsem vám musí mluvit, možná už vidíte to tmavší. Jak jsem říkal, byli jsme na veče. Nakonec jsme to video teda nenatočili, ale určitě vám vyjde jinačí video z kuchyně, snad teda. No nic. Ale teď už jdeme kopat. Hej kámo, poprvé! A je to... Gol. Takže lidi, stav po třetí sérii je... Přesně tak, 2-2. Protože v třetí sérii nikdo nedal gol. Ale jinak, teďka jde střílet už hej kámo střílí. A je to gol! Takže... Tak jde střelit ovce, je to 3-2 pro mě, ale ovce má ještě jednu střelu a teď právě na to minul. Nevadí, stále má šanci vyhrát. No rašky, bohužel teda, teďka nehrajeme. Takže lidi, když hej kámo dá,
tak vyhrál, protože já jsem nedal ani z dorážky, který si se neplatí. Ale tak jako, kdybych to dal, tak možná upravíme pravidla. Ale tak, teďka už střílí, hej kámo. Jdeme na to, levačku. A je to mimo! Takže lidi, teď je to jenom na ovci. Musí dát, jinak jsem vyhrál. Tak pojď na to, pojď na to. No tak lidi, ovce tady čičku popadala. Takže se ty, až teďka teda můžu dívat na tu penaltu, která mu dá všechno anebo nic. Tak pojď. Bohužel, nebo vlastně bohudík pro mě. Dnešní video. To by stejně, jdem znova. Ne, vůbec, vůbec. Dnešní challenge jsem teda vyhrál já. A pana ovce to přizná, že jo? Hele, to vystříhneš. Ne, vůbec. Ne, ne, jdem to dělat znova, já musím vyhrát. Rozhodně jo. No nic, takže u dalšího videjka. Čus.